Kolo se stává oblíbeným sportem, dopravním prostředkem a rekreační aktivitou. Cyklosraz byl jednou z akcí Klimkovického kulturního léta. Zatažená obloha a přehánky řadu cyklistů odradili a tak na akci dorazilo jen pár cyklonadšenců. Čekalo tady na ně občerstvení a doprovodný program. Měli možnost nechat si kolo zkontrolovat v servisním stanu nebo třeba zhlédnout, co vše jde na kole provádět. První třetina Klimkovického kulturního léta je již za námi. A co nás čeká dál? Pátek 1. července oslava konce školního roku a druhý ročník mejdanu v parku. Mejdan zaměřený na mladší obyvatele, začínají jim prázdniny, takže taková oslava konce školního roku. Určitě se můžeme celý červenec těšit na letní kino, které proběhne každý pátek. Start vždycky od 6 a od 9 začíná projekce, jak nám zapadne sluníčko, takže každý pátek určitě letní kino. Určitě nám v červenci zahraje Rosťa Petřík a můžeme se určitě těšit na Den adrenalinových sportů. Chceme přiblížit tyhle sporty opět mladším obyvatelům města Klimkovic. Mají prázdniny a chceme ten program v těch letních měsících a v době prázdnin zaměřit trošičku na ty mladý. Měla by být exibice skateboardingu, freestyle BMX, takže každý, koho zajímají tyhle ty adrenalinové sporty a jiný pojetí toho pohybu, tak určitě Den adrenalinových sportů v červenci. V každém případě konkrétní program na měsíc červenec bude zveřejněn na plakátovacích plochách města Klimkovice a určitě více informací na Facebooku Klimkovické kulturní léto, popřípadě na město _Klimkovice /kultura.